Na jeho západní straně okraje Prahy se nachází sídliště Lužiny. Jedno z posledních u nás postavených panelových sídlišť. Je tam Nepomucký rybník, vyhlídková halda s lidovým nářečím Machu Picchu, hřiště s keramickými skulpturami Táta Máma a tubusové přemostění pro metro. Oproti tubusu na Rajské zahradě je konvenčně nepřístupný a není přizpůsobený pro pěší. Proto to láká ho okusit, poznat, co znamená ten tubus na Lužinách. Rád se tam vracím, už jenom kvůli pěší zóně a celkovému urbanismu. Ale nejraději přilézám stěnu k tubusu a trávím tam chvíli. Mám ruce pod sebou, ležím na mřížce a snažím se co nejvíce poslouchat. Metro je několik sekund předtím, než projede cítit. V noci z jedné strany i vidět. Náraz třesotu pode mnou vyvolává takový fatální klid. Mechanický živel, který nemám pod kontrolou, si tu jezdí vůlí člověka. Ale já ten člověk nejsem, a tak nemám starost. Zamyslel jsem se nad tím, co to znamená ležet na tom tubusu. Jestli to už někdo dělal jinde, kde tubus není. Někdo leží u kolejí, pod tím svahem štěrku a čeká na nákladní vůz, tak trpělivě. Nebo si člověk lehne u útesu a poslouchá, jak naráží vlny. Jeden večer si udělám čas. Přejdu ho ze strany jedné na druhou.